V minulém videu o tom, který program na šifrování disku je nejlepší, jsem vám to neprozradil. Tak možná to vyjde dneska. Jsem Michal Altair Valášek a vítám vás na kanálu Zítech, který pro vás připravuju společně se zásilkovnou. Vítám vás u snad posledního videa z toho aktuálního běhu série šifrování pro každého, protože u minulého videa mi někdo vyčítal, že ač jsem ho nazval, jaký program na šifrování disku je nejlepší, tak jsem to ve skutečnosti neřekl. Neřekl, protože takový program neexistuje. Protože záleží na tom, jaké máte konkrétní požadavky, jaký je váš konkrétní thread model a neexistuje jeden univerzální mechanismus, který by to řešil. V každém případě. Myslím si, že by bylo dobré ukázat vám nějaký konkrétní případ a říct vám, co tedy vlastně používám já a proč to používám. Takže začnu, začnu od základu. Co používám? Používám Bitlocker to znamená funkcionalitu, která je vestavěná ve Windows a používám ho v nastavení TPM plus PIN na systémový disk, to znamená, je nutné, aby ten disk byl ve správném počítači, ten počítač měl správnou konfiguraci a ještě před bootem operačního systému je potřeba zadat heslo, zadat PIN, kterým se ten disk odemkne. Všechny ostatní disky, interní, externí, všechno, co tam je dalšího, je šifrované tak, že je nutné buď to zadat ten správný pin, a nebo ten disk musí být ve správném počítači. Vlastně na tom systémovém disku je klíč pro automatické odemčení toho datového disku. V případě, že pracuji s nějakými obzvláště citlivými daty, o která se víc bojím, používám Veracrypt a klasické souborové kontajnery. To znamená, na tom BitLockerem zašifrovaném disku mám soubor, který si můžu přimountovat jako samostatný disk a ten je ještě jednou zvlášť šifrovaný. Pokud předávám data kryptomudlům, to znamená předávám nějaká citlivá data lidem, kteří nemají žádné zkušenosti se šifrováním a tak dále, a posílám je třeba kurýrem nebo obecně se bojím, že by to médium mohlo skončit v nepravých rukách, tak používám 7zip, kterým jsem ostatně tenhle ten seriál začínal, a používám ochranu heslem, od kterého se odvodí AES klíč a je to dostatečná úroveň zabezpečení. Kromě toho všeho používám ještě hardwareově šifrované flash disky Kingston Iron Key pro uh, offline zálohy nějakých souborů, password managerů a těch bitlocker recovery klíčů a podobně. Uh, ten uh, hardwareově šifrovaný flash disk od Kingstonu je docela zajímavé zvířátko, uh, já o něm udělám samostatné video. Je to docela specifická záležitost, která je dost drahá, takže v zásadě se bez něj obejdete. Já ho používám, protože prostě se mi to líbí protože prostě mi to za to stojí, ale uh, není to nezbytně nutné. Byť si myslím, že byste takovýhle nějaký jako recovery flash disk mít měli, ale klidně ho můžete zabezpečit pomocí BitLockeru nebo Veracryptu. Proč tyhle ty věci dělám? Říkal jsem, že je potřeba definovat nějaký thread model, nějakou sadu hrozeb, které pokládáte za Možné s určitou mírou pravděpodobnosti, a proti kterým se tedy chcete bránit. Spousta lidí říká, že jako nic takového nemají, že nic takového nepotřebují, že jejich data nikomu za nic nestojí. A ve většině případů je to pravda. Jo, upřímně řečeno, i v mém případě naprostá většina těch dát je e, zcela prostá jakékoliv citlivosti. Upřímně řečeno, naprostá většina dat, která produkuju, tak je určená ke zveřejnění. Buď to je najdete na GitHubu, nebo o tom napíšu článek, nebo o tom dělám školení, nebo prostě o tom natočím video. Takže naprostá většina toho, co vyprodukuju, tak je e, buď to přímo určená ke zveřejnění, a nebo i pokud by k tomu zveřejnění došlo, tak by nevznikla žádná škoda. Typický příklad, když vyvíjím nějaké běžné systémy pro zákazníky, tak by nedošlo k žádným jako super velkým problémům, kdyby ten kód byl někde provalen. Prostě když píšu registrační systém na akci, tak ho nedávám jako open source spíš proto, že by to asi nikoho nezajímalo a musel bych k tomu psát dokumentaci a tak dále, než že bych se bál, že by vznikl nějaký bezpečnostní problém s veřejněním toho zdrojového kódu. Ale. Mám věci, které vyzrazovat buď to nechci a nebo nesmím. Samozřejmě mám nějaká jako svoje soukromá data, která nechci, aby jako každý mohl snadno získat, ale hlavně jde o data poskytnutá různými klienty, zákazníky, protože oni mi posílají věci, protože dělám konzultace, nejenom bezpečnostní, ale i jako programátorské, takže oni mi posílají informace o svých systémech, o částech, z části zdrojového kódu a může se jednat o informace, které pro ty zákazníky jsou nějakým způsobem citlivé z důvodu nějakého konkurenčního boje, obchodního tajemství a tak dále. Někdy musím vyloženě podepsat jako non-disclosure agreement, ve kterém e, jsem pod nějakou sankcí vázán k tomu, abych ta data chránil určitým způsobem, e, ale i když to NDAčko nepodepíšu, tak prostě je věcí mojí profesionální hrdosti, aby e, pokud ta data utečou, tak aby to nebylo ode mě. Jo, a myslím si, že to už je věc, která se týká mnoha lidí, protože e, je to poměrně častý scénář, že prostě dostáváte data, která ne, že by byla nějakým způsobem tajná, nebo se dala přímo použít pro vydírání, ale prostě nesluší se je nějakým způsobem publikovat. Kromě toho mám e, nějaká data, t, jejíž ochraně mě zavazuje zákon. V první řadě, což je asi jako docela běžný scénář, mám osobní údaje. Pořádám nějaké akce a mám osobní údaje účastníků, mám prostě nějaké registrační údaje její, kde jsou prostě jména, datumy narození a podobné záležitosti a k jejich ochraně mě zavazuje zákon, zavazuje mě k tomu prostě obecná úprava ochrany osobních údajů, slavné GDPR a tak dále. A opět to dneska dopadá na kde koho, prostě ve chvíli, kdy spravujete cizí osobní údaje pro jinou než svoji soukromou osobní potřebu, tak zase musíte nějakým způsobem je chránit proti, proti pozměnění, ztrátě, vyzrazení a tak dále a tak dále a týká se to poměrně značného, značného, množství, značného množství lidí. No a další věc je, že já se čas od času podílím co by konzultant soudního znalce na vyšetřování nějakých kriminálních případů nebo na konzultacích, které by eventuálně mohly vést k nějakému prostě trestnímu nebo civilnímu řízení nebo něčemu takovému. No a to jsou ty data, na který začasté používám ten Veracrypt, protože tam už tam už, třeba je i nějaká pravděpodobnost, že to někoho bude aktivně cílení zajímat a bude nějakým způsobem mi chtít škodit. Takže možná do té posledně zmiňované situace se většina lidí nikdy nedostane, ale myslím si, že i ty předchozí jsou jsou důvod, proč byste jako něco takového měli řešit. A to tím spíš, že... To řešení s bitlockerem vám dává zcela minimální až žádné nevýhody. Jo? Protože zapnout bitlocker s TPMkem vás nestojí vůbec nic. Ono to ten počítač jak nespomaluje, protože dnešní počítače, dnešní procesory mají kryptografický, kryptografický, ne jako procesor, ale prostě speciální část procesoru, která řeší ty kryptografické účely, mají na to instrukce. A fakticky to, že je disk šifrovaný, nespomalí přístup k němu. Takže to pro vás vlastně neznamená výkonový problém. Jediný teoretický problém znamená, že když vám ten disk odejde, tak bude výrazně těžší až nemožné ta data z toho disku obnovit. Nicméně, upřímně řečeno, pokud máte v počítači SSD, což asi ano, tak tam, když vám ten disk odejde, tak vám většinou odejde způsobem, který jako realisticky obnovit jako nelze opravit. U plotnových disků to začasté nějakým způsobem jde, ale u těch SSDček ty možnosti jsou jako výrazně omezené, je to dražší a jako jde to výrazně hůř. A kromě toho na řešení tohohle problému byste měli mít zálohy, já je mám, a vy byste je měli mít taky, protože jako není dobré spolehat na to, že když se disk rozbije, tak se rozbije takovým způsobem, že z toho půjdou ta data zachránit. A všechno ostatní je, všechno ostatní je v podstatě samá pozitiva sociální jistoty. Jo? Jako, máte ta data nějakým způsobem chráněná, a to nejenom proti nějakému systematickému útoku, cílenému útoku nebo náhodné ztrátě, ale třeba i proti některým virům, protože ten TPM dokáže tím, že hlídá hardwareovou integritu a integritu nastavení, tak dokáže detekovat prostě i jako určité druhy malvéru a zabránit tomu, aby vůbec mohly fungovat. A třeba i vůči některým chybám, protože když se vám někde rozsype firmware nějakým jako ošklivým způsobem, který by ten počítač mohl poškodit, tak ten počítač vůbec nenastartuje. Tak ten počítač vám prostě řekne, že potřebuje bitlocker recovery key, a dokud ho nezadáte, tak ten počítač nenastartuje. A když vám ten počítač řekne, že potřebuje bitlocker recovery key, tak to jako znamená jednu ze dvou věcí. Uh, buď to se v tom, uh, buď to se jako někdo snažil na vás zaútočit, což je dobré vědět, a nebo tam došlo k nějaké opravdu divné věci, může dojít k nějaké jako hardwareové chybě, uh, nebo něčemu takovému a prostě je to situace, o které chcete vědět, nechcete, aby se to jako obešlo bez povšimnutí, chcete vědět, že k tomu došlo, musíte si nějak vyhodnotit, jako co se tam vlastně stalo a nějakým způsobem, uh, nějakým způsobem se tomu přizpůsobit. Samozřejmě může se stát, že s tím počítáte, že jste třeba dělali upgrade firmwareu v základní desce, upgrade BIOSu, byť to teda dneska už není BIOS, tak v takovém případě je dobré ten BitLocker předtím pozastavit a potom ho zase spustit, nebo tam teda zadáte ten recovery key, ale ruku na srdce, pokud nejste IT specialisti, tak pravděpodobně jste BIOS svého počítače nikdy neupdateovali, pokud updateovali, tak ho za vás dělal nějaký automatický proces od výrobce toho počítače a ten si to umí pozastavit, a potom zase spustit sám. Takže um, chrání to i proti těmhle těm věcem, no a taky to chrání proti modifikaci těch dát. A to jako nikdy úplně nevíte, kdy se vám to může hodit. Já v tomhle kontextu obvykle rád vzpomínám případ jistého Michala Haly, svého času bývalého ředitele, uh, nebo šéfa, nebo jaký je oficiální titul, ředitelství silnič a dálnic, který byl v souvislosti s, stíhán s nějakou zakázkou, nakonec ho slavně osvobodili, no a protože je... Uh, a špatné někoho osvobodit a třeba mu vyplácet očkodné za tuším, že 8 měsíců vazebního stíhání, tak byl stíhán alespoň za držení pornografie, držení dětské pornografie, která byla údajně nalezena na nějaké disketě, tedy tehdy už extrémně zastaralém paměťovém médiu, při domovní prohlídce. Nic nenaznačuje tomu, že by pan Hala Skutečně jako měl v úmyslu nějakou dětskou pornografii držet, byl také i z tohoto naštění e, očištěn. Nicméně znamenalo to pro něj celá léta prostě toho, že byl vláčen médií a soudními síněmi a je to poměrně snadný způsob, jak eventuálně někomu jako uškodit. Dokud existují nějaká digitální data, jejichž pouhé držení je trestné, tak je to velice zneužitelná situace pro každého, kdo někomu šlápne na kuří oko. A ve chvíli, kdy máte všechna paměťová média, která běžně používáte, šifrovaná, tak e, nejenom, že je nelze přečíst, ale nelze na ně ani zapsat, nelze je modifikovat. Nikdo na běžná paměťová média, která používáme, žádnou dětskou pornografii nahrát nemůže. Ano, může mi podstrčit nějaké jiné médium, které není moje, nebo něco takového. Na druhou stranu, ve chvíli, kdy všechna média, která e, běžně používám, jsou chráněná a Jedno, které je pro mě potenciálně problematické a citlivé, je jako jediné nešifrované, tak to je jako tak absurdní situace, že tomu s velkou pravděpodobností neuvěří ani český soud. Řekl jsem vám, co je součástí mého threat modelu. Jsou věci, které v tomhle okamžiku součástí toho threat modelu nejsou, ale buď to v minulosti byly a nebo by mohly být. Říkal jsem, že nepočítám s nějakým jako cíleným útokem v tomhle okamžiku, nicméně byly v mém životě jako chvíle, kdy jsem s tím útokem počítal, protože jsem pracoval na nějakých věcech, které byly natolik citlivé, že už by se to jako někomu asi mohlo vyplatit proti mně nějakým způsobem jít a tak dále. A to, co používám běžně, je docela dobrý základ i proti tomuto typu útoků. A ve chvíli, kdy potřebujete trošičku přitáhnout na tu chvíli, protože zrovna máte nějaká data, která jsou problematická, tak nezačínáte z nuly. Jo, je to věc, že se jako víc hlídáte, že jako důsledněji vypínáte počítač a tak dále a to je ale všechno. Nemusíte kompletně překopat celý svůj workflow jenom proto, že najednou se prostě objevilo něco, co někomu stojí za to. A zase nepředstavujte si jenom kriminální případy, že po vás půjde někdo s pistolí. Já třeba jedna z věcí, které jsem nějakým způsobem se na tom podílel, nebyl to tedy můj problém, tak bylo dědictví. Které nebylo extrémně rozsáhlé. Jednalo se tam o nějaké jednotky milionů korun, ale to máte jako lepší byt v trošku větším městě. A, a byly tam prostě spory o to dědictví v rámci rodiny, zůstavitele, a, a došlo tam právě i na jako tyhle ty techniky a nějaké prostě a, ukradení počítače, aby se dostali k nějakým datům a tak dále, a tak dále. A to máte rychleji než na nový boty. Co není součástí mého thread modelu a s velkou pravděpodobností to není součástí ani vašeho thread modelu. První řadě nějaký velmi specializovaný policejní zásah. Opravdu v tomhle okamžiku, v téhle fázi svého života nečekám, že by mi policejní zásahovka vykopla dveře a vtrhla ke mně prostě s namířenými zbraněmi a musel bych e, řešit e, jako tyhle ty záležitosti. Jo? opět, mám docela dobrý základ ve chvíli, kdy bych to potřeboval, tak i proti té situaci se dokážu obránit. Už jsem tady věnoval nějaké video tomu programu Půka a nějakému toolu, který jako i v tuhle situaci dokáže pomoct, ale jako neočekávám to. Není to součástí mého thread modelu. Ve chvíli, kdy mi sem teď trhne prostě něco takového, tak jako se k těm datům dostane. Jo? jako nestojí mi to za to při běžné práci. Uh, už vůbec není součástí mého tretmodelu modelu v nějaká NSA nebo uh, české vojenské zpravodajství nebo nějaké prostě tajné služby a uh, podobné záležitosti, protože to je z mého pohledu fantasmagorie. Já nedělám nic, co by bylo z, prohledu, z pohledu těchto těch organizací nějakým způsobem problematické, nedělám nic, pro co by mě chtěli dostat uh, a jako je úplně zbytečné se tomu bránit a. Je úplně zbytečné, hlavně s odvoláním na to, že se může americká federální vláda spiknout s Microsoftem proti někomu, tak s odvoláním na to jako nedělat nic. Uh, možná bych ještě teda měl zmínit jednu důležitou věc a to, že používám Windows, protože prostě je to systém, který mi vyhovuje a tudíž jako inherentně důvěřuju té společnosti Microsoft. Inherentně jí musím důvěřovat, protože se jí vlastně vydávám v šanc. Kdybych jí z nějakého důvodu důvěřovat nemohl, musel bych používat nějaký jiný operační systém. Ve chvíli, kdy používáte Windows, inherentně důvěřujete Microsoftu. Ve chvíli, kdy používáte Android, inherentně důvěřujete Google. Ve chvíli, kdy používáte Mac, inherentně důvěřujete Apple. A není z toho cesty ven. Pokud prostě vám jsou ty společnosti nepříjemné, nepraktické, tak nemůžete používat uh, jejich produkty. Tečka. Konec filmu prostě. Um... Můžete používat nějaký Linux, ale i tam v konečném důsledku zase důvěřujete někomu. Pokud používáte Ubuntu, musíte důvěřovat Canonicalu, protože velmi pravděpodobně jako nejste schopní si ten Linux možná i zbuildovat ze zdrojáků, ano, ale zkontrolovat ty zdrojáky a tak dále. Takže vždycky důvěřujete někomu, někomu jinému. Každý thread model je samozřejmě jiný. Jsou lidé, kteří řeší složitější problémy a zase odhlédneme od romantických představ tajných agentů a podobné záležitosti, protože tihle lidé mají svoje prostě postupy a jde spíš o postupy než software, tihle lidé mají speciální výcvik, tihle lidé prostě vědí, aspoň doufám, co mají dělat a nás jako běžných smrtelníků se to moc netýká. Ale přesto se může i ve vašem životě možná um, najít situace, kdy je dobré to nějakým způsobem řešit. Uh, když jsem cestoval do Ruska, tak uh, jsem přijal trošku jako jiná opatření. Čistě preventivně ne, že bych jako ruské tajné služby a vojenské spravodajství nějak extrémně zajímal, ale prostě vím, že tam jako platí trošku jiná pravidla a e, proto jsem si sebou prostě vůbec nebral svůj jako standardní pracovní notebook. Vzal jsem si tam něco jiného, kde byla jenom data, prostě, která nejsou nějak problematická, o kterých jsem očekával, že je tam jako můžu potřebovat a která nepředstavují z žádného úhlu pohledu žádný problém. Pomáhal jsem třeba lidem, kteří cestují do nějakých citlivých oblastí, novinářům, obchodníkům, kde může jít nejenom o nějakou jako státně bezpečnostní, bezpečnostní činnost, ale může jít o třeba obchodní záležitost, obchodní špionáž, která v některých zemích jako je dost s tou jako státní. Možnost nastrčení dat, protože ten scénář bývalého ředitele ŘSD se vám může velice snadno uh, přihodit někde v nějakých východních zemích a v Ázii a tak dále v rámci nějakého jako obchodního sporu obchodního vyjednávání. Pokud jste tam někdy jako dělali biznis, tak víte, že takové věci se prostě mohou, mohou stávat. A tím, že mám nastavený nějaký základní neobtěžující režim bezpečnosti, tak v případě, že bych něco takového potřeboval, tak dokážu velice snadno na takovéhle hrozby reagovat. Jaké je tedy rezumé? Používejte zabezpečení vlastní vašemu operačnímu systému. To znamená, pokud používáte Windows, používejte BitLocker, pokud používáte Linux, tak použijte šifrované LM. Pokud používáte Mac, tak nevím, jak se jmenuje ta věc na Macu, ale je tam prostě ekvivalent BitLockeru, je tam prostě nějaký jako uh, storage encryption, používejte ho. Nic to nestojí, ani v penězích, ani ve výkonu, většinou dokonce ani v nějakém nepohodlí, protože buď to, to nepoznáte vůbec, počítač používáte jako normálně, anebo pokud jsem si tam zapnul teda to zadávání pinu při bootu, tak to pro mě znamená jedinou komplikaci a to, že když se počítač restartuje, nebo když počítač restartuju, tak musím teda zadat, zadat ten pin. Jo, ale i bez, toho, i bez toho pinu to šifrování má svoji hodnotu pro naprostou většinu uh, trend modelu, naprostou většinu scénářů. Nic vás to nestojí ani v penězích, ani v tom user experience, ani ve výkonu, a je to docela solidní základ pro případ, co kdyby.